Už více než 5 měsíců provozu má za sebou očkovací centrum Klaudiánovy nemocnice v Mladoboleslavském domě kultury. Za tu dobu zde byly proti nemoci COVID-19 očkováni desítky tisíc lidí z Mladé Boleslavy a okolního spádového regionu. Očkování v domě kultury zajišťují 20 pracovníků. Dneska v tuto chvíli je to o 11 administrátorech, 4 až 5 organizátorech, 3 až 4 sestrách a mé maličkosti. Takže vesměs je to někde kolem pořád 20 lidí denně, kteří se tady nějakým způsobem podílejí na tom, aby ty lidi tady byli oočkovaný a v tom počtu, kterým jedeme. V pondělí 14. června se na provoz očkovacího centra přijela podívat hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková. V Mladé Boleslavi to funguje v tom kulturním domě tady naprosto skvěle a už na začátku Mladá Boleslav měla největší ambici dělat ne 500, ale 800 očkování denně a na začátku samozřejmě nebyly vakcíny a teď je vidět, jak to ten svůj cíl hravě překonává a zvládá to naprosto profesionálně, takže za to patří velké díky všem, kteří se na tom podílejí. S postupným otevřením očkovacího registru pro mladší věkové skupiny stoupá i počet lidí, které je Mladoboleslavské očkovací centrum schopno odbavit za jeden den. V průměru, když to tak vezmu, tak se 800 až 900 lidí si myslím, že ten průměr je. Teď už poslední měsíc jedeme těch 1200-1300 lidí denně, což je prostě opravdu velmi náročný, ale je to realizovatelný. To, co za mě podle mého názoru nejsložitější je neustále dokola opakovaně vysvětlovat a odpovídat trpělivě na všechny dotazy, protože samozřejmě to není, že by vám přišlo těch lidí 5, ale každá ta sestřička jich má několik stovek za den, takže to je velmi náročné. Co byste jim tedy vzkázala? Nesmírně jim děkuji, nesmírně si jejich práce vážím, klobouk dolů před tím, co všechno dokázali a bylo mi velkou ctí s nimi spolupracovat. Klaudiánova nemocnice zajišťuje očkování také v Mnichově Hradišti. Tamní očkovací centrum je umístěno v městském kině. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.